Dosávatní průběh června byl teplotně podprůměrný. Dokonce víc než 1 stupeň celzia pod průměrem aspoň u mě doma. Ten průměr vztahuji k období 2011 až současnost, tak jsme byli 1 až 1,3 stupně Celsia pod dlouhodobým průměrem. Čili poměrně chladný. Ostatně no. důsledkem je moje nachlazení. Možná je to slyšet na tom křaplavém hlase. Už to sice ustupuje, ale příjemné to není. Normálně člověk nastydne, když je zima. A zima byla minulý týden. Teď se to ale obrací. Už dneska v pondělí, co, co je dneska, 16, 17. června, tak už jsou letní teploty, už teď jsou teploty přes 25 stupňů C, a tedy přes letní hodnotu. Je dost možné, že se někde u nás ta teplota přiblíží ke 30. Nemyslím si, že by někde překročila, ale dejme tomu. Kolem těch 30 můžou být ojedinělá dnešní denní maxima. Zítra už budou 30 dost četné na mnoha místech. Speciálně tady ve velkých městech, třeba v Praze, tam bude 30 skoro v podstatě na 100% překročena. Tohle tropické počasí vydrží do středy. Ve středu se k nám přiblíží od západu studená fronta, potom později odpoledne a večer by nás měla přejít, ale její srážkové pole se bude postupně rozpadat, jak se bude dostávat do toho sušího teplého vzduchu, tak ty srážky budou ubývat, tak se dají se předpokládat bouřky, ale spíš jenom tak v západní polovině naší republiky a spíš tak odpoledne, potom asi nebudou moc přeznívat do, do noci, takže si myslím, že ty srážky budou jednak ustávat a nebudou prostě ani bouřky potom v noci ze středy na čtvrtek. Čtvrtek už zase bude pěkný den, i když dost oblačný a s teplotami kolem zase 22, 25, 27 stupňů celzia, podle toho jak kde. Nicméně potom asi ve čtvrtek odpoledne se můžou vyskytovat zase ojedinělé bouřky, které potom v pátek budou četnější. V pátek těch bouřek asi bude dost a zase zejména odpoledne, ale můžou být v podstatě po celý den z větší pravděpodobností potom v těch odpoledních hodinách. A i nočních potom, v noci zpátku na sobotu, tak ty bouřky by se zase měly vyskytovat docela... Na mnoha místech a měli by přetrvávat možná i celou noc. V sobotu se vyjasní nebo vyčasí, a opět se vrátí tropické teploty, které potom budou přetrvávat pravděpodobně i po celý příští týden. Sice bude dost střídavá oblačnost, někdy bude té oblačnosti více, jindy zase bude skoro jasno po celý den, ale v každém případě tam zatím nevypadá na nějaký velký vpád studeného vzduchu. Čili ten zbytek června, což je vlastně jeden půl týdne zhruba, asi tak, nebo necelé dva týdny, tak velmi pravděpodobně vrátí ty červnové teploty zase zpátky k normálu. Z těch podprůměrných se vrátí do průměrných. No a e, budou také dosaženy ty třicítky. Pro vaši zajímavost, u mě doma od roku 2011 zatím v každém červnu vždycky byla dosažena teplota 30 stupňů Celsia. Letos zatím ještě ne, ale dá se očekávat, že už zítra ta 30 tam padne. Jaké budou prázdniny, to je zatím ve hvězdách. Podle střednědobé předpovědi britského předpovědního centra, tak červenec by měl být teplotně i srážkově více méně normální. Nevypadá to tam na žádný extrémní výkyv do studeného ani do teplého e, ránku, Takže e, běžné červencové teploty to samozřejmě znamená, že se budou tu a tam vyskytovat také tropické třicítky, ale nevypadá to na nějaké dlouhodobější nebo výraznější vany veder, ani nějaké výraznější ochlazení. No a srážky ty bývají v těchto těch letních měsících dost nerovnoměrně rozmístěny, takže může se stát, že v určitém místě bude těch srážek velmi nadprůměrné množství a v jiném zase nebudou vůbec žádné srážky po celý červenec. Tak to prostě je, to je konvektivní charakter srážek. Tak doufujeme, že se můžeme těšit na příjemné, nikoli v extrémní léto. Ještě pár slov k pátku 21. června. Ten bude pravděpodobně z hlediska počasí docela kritický, protože se dá očekávat vývoj velmi výrazných bouřek. To, co teď vidíme, je podle německého modelu ICON tlakové a teplotní pole. Vidíme, že z Německa k nám zasahuje brázda nižšího tlaku vzduchu. Na její přední straně bude vrcholit příliv teplého vzduchu. Vidíme teploty kolem 31-30 C. A na té německé straně, tedy na zadní straně brázdy jsou teploty zhruba o 10C nižší. Kromě toho tam nastává také velmi výrazná konvergence proudění a vlhkosti. To všechno dohromady vyvolá vznik vysokou pravděpodobností supercelárních bouří, je tam i viditelný střih větru zkusíme kliknout na aerologii a tady vidíme velmi výrazný střih větru. do výšek zhruba dvou kilometrů se ten vítr velice značně mění od východních směrů až po potom ve výšce jeho západní směry, kde to ještě zesiluje. Bude tam také velká instabilita. Podívejme se na hodnoty Cape to je Convective Available Potential Energy. Tohle to je podle německého modelu. Ty hodnoty CAPE jsou tam 1000 až 1500, někde až 2000 joulů na kilogram. Už to je samo o sobě vysoká hodnota. Když se podíváme na britský model, ten dává hodnoty ještě větší. 3000 v oblasti českých bojovic tam vidíme dokonce 4000, to jsou už mimořádné hodnoty. Tohle všechno dohromady. Zádržná vrstva bude zhruba ve 13-kilometrové výšce a ty přestřelující overshooting tops potom jsou schopny dostoupat třeba do 16-17 km, čili vertikální rozsah bouškové oblačnosti bude značný. Tak podívejme se na srážkové pole. Podrobnější bude v německém modelu. A vidíme, že v odpoledních hodinách, tohle je 16. hodina letního času našeho, tak to srážkové pásmo postoupí někam před Prahu, čili by mělo pokrývat západní a jižní Čechy a bude postupovat potom dál vzhledem k tomu, že bude také silný vítr, tak ta dynamika bude velice podstatná a orografie, tedy pohoří nebo tvar terénu, bude ještě významněji napomáhat tvorbě těch bouřek. Tohle je situace potom v 19 hodin, kdy ty bouřky by měly se dostat do centrální části naší republiky. Pravděpodobně budou pokračovat v té bouřkové aktivitě. Asi po celou noc.